Uplakaný začátek září jakoby dolehl i na školy. Prvňáčci i přesto se do jejich hlavic velice těšili, alespoň to tvrdili ti na základní škole Frýdecká, kam do dvou prvních tříd přišlo celkem 38 dětí. Dalších 6 pak přibylo této škole na odloučeném pracovišti s jednou třídou prvního stupně v Havířově Dolních Datyních. Jejich odpovědi na otázku, jak se těšili do školy, byly jasné, stručné a přesvědčivé. Ostatně za pamlsky pamětní list, nějaké dárečky a informace pro rodiče to rozhodně stálo. Zatímco v jedné třídě jim přišli zaspívat starší spolužáci a pak se děti postupně představovali a předváděli, co kdo dovede, ve druhé si povídali a navzájem se seznamovali. Prostě viditelně si prvního školního dne užívali, navíc za přítomnosti rodičů, což se jim tak hned už nepovede. Mírně odlišné to bylo na základní škole s polským jazykem vyučovacím na selské. Škola vstupuje do druhé stovky své historie a i přes nízký počet žáků jí havířovští radní dali důvěru a především poskytli peníze. Jiné to bylo hlavně v úvodu, kdy se devítka prvňáčků spolu se svými rodiči, staršími spolužáky a především pedagogy sešla nejdříve společně v tělocvičně školy. Po kulturním programu, přivítání a informacích ředitele školy, předání květin a dárku dětem od zástupce města, pokračoval první školní den už ve třídě společně se čtvrťáky. Ti jsou 4, prvňáků 9 a z toho jen jeden chlapec. Pak už to mělo podobný průběh jako jinde, přivítání paní učitelkou, seznamování se, informace pro rodiče a to by asi tak na první den stačilo. Ty další a nejen dny, ale celé školní roky, ať jsou pro všech 738 prvňáčků, kteří nastoupili celkem do 34 prvních tříd v 17 základních havířovských školách, příjemné a jen úspěšné.